Kolikrát jsi zracela, Leni? Ani jedno. Super. A co vy, kuci? Zero. Pecka. Čistý průstřel. Tamhle loď, naše zpřízněná, už se taky chystá. A teď si uděláme tady mini prohlídku v našem království. Máme někde ty kuličky? Já akorát teda nevím, kam se mám dát. Někam nesou dolů. Tady je první království. Někde jsou dole, prej. Kuba, nesou si domů kuličky. Tady je druhý. Mm-mm. Já taky ne. Nevidím je. Tady je kuchyňka. Tady je lednice. Nahládovaná úplně total. Právě jsme stáhli první plachtu. A jak chtíme? Musím být, abys tady vybrojila. Nevím, co ty na to? Systéma dost. Paráda. Evča cajku a Ivča co? Ale nemáte ten krém, někde tady nahoře. Evča taky v cajku skoro. Vypadá. Zavujeme kuku. To byl mý, co? OK, tak stop. Dáme to znova. 8 metrů hloubka. Dáme to znova, naneslo by nás to na nás. Uzlů. Ten rantu, když porovnáme. Tak jo, tak uděláme ten obraz. Polka. Bez rýmu to pořádá. To je nejde Tady máme sporák, který se takhle hýbe, vaříme rejži a španělský ptáček. Co tam děláte u toho? Já jsem taky špatně zavolal, asi
to dojít tu Vysočinu. Ale ano. Další. Trošku. Co to máme dneska? Nějaký humus. Ty špagáty. Prosím, šéfe. Jo. Už to je? Zdar šťávy, kam tečete? Zdarko, přijme, kam pálíte? Ale jak se, jak ta lebrtka funguje? Oni zase spali, že? Jak ale jste se prospali? Fanda spray. Hodíte si svojí, ne?